Takže ale všichni, vítám vás u dnešní pravdu nebo úkol. Wow! A já vidím, jak vás pravdy a úkoly baví, protože jste mi do komentářů psali pořád někdo pravdy nebo úkoly. Wow! A já nebudu vůbec zdržovat, jdeme na to. Piu! Jenom jsem vám chtěla říct, že pravdy a úkoly budou jenom od vás, nebudu si žádný vymýšlet. Ono jich je stejně dost, takže proč bych si nějaký vymýšlela ještě. Takže všichni budou od vás ty pravdy nebo úkoly, ale nebudu psát od koho. Můžete si to tam najít. A teda pravdy a úkoly mi pište dolů do komentářů, please. Tak jo, jdeme už na to, nebudu zdržovat. Pravda. Máš psa? No, ano, já psa mám. Pravda, přemýšlela jsi o tom, jak by měl vypadat tvůj vyrobený lps? No, ještě jsem nad tím nepřemýšlela, ale... nikdy si zkusím vyrobit lpsáka, i když to asi nedám. Úkol. Napij se vodou z chili. Vy jste tam pořád psali něco z chili. No, ale no co. Tak jo, připojila jsem se tedy chili a brzy skleničku. Tak jdeme tam nalít chili. Tak, trošku to nakapáme. Čk, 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 čk. OK, já tedy vypít. Musela jsem si vpláhnout pusu, protože to bylo strašně pálivý. Ale zvládl jsem to. Jej! Úkol. Polil pes vodou. Bude sprška. Tak jo. Tak jo, ještě ho tady vyčvechtám. Ano, polila jsem pes vodou. Musím utřít. Úkol, zatancuj. OK, to byl asi trošku šílený tanec. Pravda, máš ráda pravdu nebo úkol? Ano, mám, prostě já pravdu a úkol miluji. Pravda, jakou činnost děláš nejraději? Já nejradši maluju a taky ráda plavám. A teď to bude poslední a bude to úkol. Úkol, udělej scary LPS. OK, jdeme na to. Ne. Hele, tady je opravdická krev. No, to jsem udělal já někomu. Co se stane i tobě? Co? Kdo to tady mluví? To já! Tak krásno. Tak si na mě dávejte bacha, jinak vás taky potrestám. OK, doufám, že to někoho vystrašilo a jestli vás to hodně vystrašilo, tak pardon, ale já to chci brát Já jsem prostě říct, že to berte jako vtip, prostě s důvtipem a abyste se toho nebáli. Musela jsem to udělat, když mi to napsala. Nejde kdo. Ale já vím, kdo mi to napsal. Tak jo, doufám, že se vám tato pravda nebo úkol líbila. A jestli tam nikdo neměl svoji pravdu nebo úkol, tak se omlouvám, možná, že jsem to přehlídla. Takže pište mi do komentářů pravda dvojtečka, úkol dvojtečka něco a mějte se u dalšího pravdy nebo úkol. Čau!